Jo, tak tady uděláme úvod. Marian Hanko, a.k.a. parkourista Hanzi, a tohle to je? Tera Vokálová. Mistrině České republiky na 400 metrů v překážkách. Je to atletka. Těší mě. Zdravím vás všechny. Cítím se špatně, protože vůbec nevím, co mě čeká. Čeká tě parkour? To je hrozně těžký slovo. Zkus to říct. Parkour. Dole bude Instagram, popisku, má tam krásný čupr, tš, takový fotky. Jako jak přeskakuje přes ty překážky. Měla jsi nějaký prohry? Jo, neměla jsem žádný. Žádný prohry neexistují. OK, tak já si myslím, že už bychom na to mohli jít, ne? Jdem na to. Jak se rozcvičujete na atletice? Ale panáka ještě. No. Já se taky takhle rozcvičuju občas. No, já jsem spíš to viděla u tebe ve videu. Jako celý tělo bych jako rozhybnu. No. Ale se prostě jenom takhle můžeme chápat. Ale teďka zkusíme nahoru, pojď. Radši se moc nehoupím, jenom ti to bude líp. Se nehoupí, se zastav si. Posloubí. Stáhnu se. Pustí. Teď dáme nohu sem. Parkouristka. Ona dopadla na špičky, já jsem jí to ani nemusel říkat. No, přesně. Půjdeme. Jo. Potom druhý. Vím až tak. Ježiši. Dobrý. Musíme to pozorit ještě. Nebolí tě z toho něco? Ne. Já myslím kameramanku. Já si dělám srandu. Tráť je odrazová vlastně. Prava. Odrazová je prava. A ještě tady jeden právě zbývá. Jaké dva já. Já to věřím v praxi. No. Buď takhle v klidu. No, jsem v klidu. Fakt jsi pravačka. No. Čau, chyrem. Tak to jsi nějaký divný. Já jsem takový levej pravák. Jsi předělaný určitě. Budeme vlastně v tady tý pozice. Až jako nakonec. No. A je to, že je to easy? No nevím, jako všichni z toho byla docela ruce, já mám slabý ruce. Už jsme na konci. No, už jo. Teďka jdeme na spát. Ježiš, to je moje horší. Máme. Jsi jako hodně udechaná? Ne. Tak jo, pojď sem. To je vtipný, ona natáčí vlastně tvoje ségra. My jsme nesehnali kameramana. Set story. Ségra kameramanka. Koby, kdyby si chtěla normálně úplně, sem odrazíš a dopadneš. Co když si tady zachcíš? Co když skočíš nahoru? Tak jsi lepší jak já. Tak ty ukážeš ten nákrat, jo? Pojíš ty nohy, pojíš to. Jo? Jako není to tak strašný. Hele, počkej, poradím ti jednu věc. Ty jsi úplně jiný level, než zatím jsem zkoušel nikouši parkour. Ty bys to mohla dát. Když letíš na tu zeď a dáš tam vlastně jakoby jednu nohu druhou, no, tak se takhle zahákneš. Já ti to ukážu v praxi. Mě to ukáž. Narveš tam prostě tu jednu nohu, tou druhou se zachytíš, jak kdyby dohákuje. Znova. Pojď naskoč jakoby ze dvou na tohle, na se znova nahoru. Dvě. Bungee pobos? Aspoň tak. Tu máš leští, že bys se odrazila z jedný, doskočil a z toho nahoru. To nikdo neviděl, ne? A když to je na mě moc těžký, to je moc vysoký. Kolik má překážka atletická? 86. 86? Jenom pocať? Že to tam dá? Nebo kdybych to dal? Takže ty musíš dopadnout oběma nohama do stožma a z toho vzít tu energii z toho prvního skoku a narvat to tam nahoru. Dobře, ještě jakou nohou se odrazím. Teď je to od bimbalu. Super, děkuju. Takže start. Co si děláš fakt srandu? Já jsem jenom přestírala, že to neumím. Jdem dál. Taková dětská challenge. Prostě to přelezem. Jsi jistý? Ono to není moc parkourový, jde o to, že se to může zřítit, víš právě, tak je to spíš taková bláznovina. Hej, tak to já jdu asi z druhé strany, ne? Jdu. Tak.
Nejsem žádný rebel, když to chtěl. Ale zažila mu ty nejmenší. Chceš trošku teorie? No, můžeš mi to ukázat. Co říká? Když běžíš na tu zem, běžíme. Teď pokládáme jednu nohu, musíš si představit, kdyby se šla po schodě. Jdeš po schodě nahoru, zahátrneš se rukama. Jakmile seš nahoře, takhle, si musíš pomoct nohama, že se odrazíš s těma nohama nahoru. A zároveň tam taháš ruce, uděláš takové lepší. Jo, takže to jenom vytáhnu rukama. Tak, asi tak. Doufám, že se tady nenaplácí. Dobrý. Děkuji. Uděláš na to dolů? Radši to obejdu. Tamhle máme level 1, 2, 3. Terka zrovna zdolala jedničku. Napište do komentářů, kolik levelů si myslíte, že zdolá? Jeden. Numero dost. Takže já ukážu. Ale když tohle vypadá tak jednoduchě. Ne, to se nedá uznat. Víte, co udělala? Ona jak lezla nahoru, tak se zakousla zubama do toho zábradlí. To byla práce. Jako dostaneš se tam určitě. Teď je otázka, jestli jsi živá. Podle mě se tam vůbec nedostanu. Ale dej si nohu třeba někam takhle semka bych si dal. Myslíš? No a jako jo, na holku, to je vysoké. Jestli tohle z toho dáš, tak jsi špatně hustá. Jsi si jistý, jo? Já to... Vypadalo to, že za chvíli spadneš. Se na to musím soustředit. Jo. Zase ty zuby, zase použila zuby a ona vždycky. Zakusila se zubama. Já mám hrozný hlas. Ale tak už jsem hustá, to už nestačí. Ale co ta čtvrtá? Jako kdyby tam pod tím byla trampolína, tak klidně, jo. Já bych to zkusil. Tak je to vysoké. No, brutálně vytáhneš. Tak to já potřebuji ale Red Bull teda. Ne, ale jdu na to. Tak pojď, jo, skoro! Vidíte, ale nedám ani ty ruce. Hop. Tak to si děláš srandu. A teď dolů. To nás tobě nedal kde jaký klub. Když hledám sladkosti u nás doma, tak máme nahoře poličku. Ale ani nevím, jestli já to dám. No právě. Raz, dva, tři, čtyři, to level 5. A když si tam vyskočíš jak Spider-Man. Bez pavučin, ale. Mistrně České republiky si běží pro úspěch. Já nemám pojistku na budoucnost. Pojď. A takhle jo. No podle mě tak. Do třetice. Pojď. Kdybych se tady mohla zašprahnout do nějaký díry, tak si ji tam najdi. Tak mi pojď dones nějaký kladívko. Jako za takovýhle výkon, dejte aspoň 10 000 lajků. Zkoušela jsi někdy přeskakovat třeba bednu nebo kozu? Jo, to nebo jo, krávu nebo tak? No krávu, no to... To bude ještě si skočit přes debila. Přes debila? No. Půjdeš, skočíš a dopadneš sem. Jo? Ty se lidi se kolikrát bojej vůbec. No? Skoro. Tomu se říká casual, tak ti ukážu. Tak? Hop. Uděláš tohle. Hop. No? Kdybych to střihl, tak z toho je casual. Hop. No, alespoň tak, ale furt to byl přeskok parkourový. Tak dobrý, pořád tam něco je. Jo! Pojď ještě jednou. Já to dám bez těch nohou, jo? No, jasně. Aha, že už to někdy zkoušela přeskakovat? Jo. Kde jsi dělala parkour někdy? Ve snu. Doma. Doma, přes sedačku. Vězda. Já jsem to neviděl. Dobrý. Jo. Zkoušela jsi někdy nějaký přemety nebo tak? Ne. Udělám nás.
skok. Pokládám ruce, teďkom zvyhupnu, vyšvihnu se tou zadní nohou hodně a ruce musí být pevný a odrazíš se, tak? Jednou a dobrý. Jednou a dost. Jednou mistrně republiky a dost. Mistrně světa. Ty, to zní skvěle, co? Tak děláš atletiku? Já dělám jenom disciplínu, trojskok a dálku. A taky mistrně? Až tady nestojíte obě dvě. Polož to, pojď! Mistrně republiky v tom trojskoku? Mm-hmm. No zatím trojskok, který, já jsem ho teď začala dělat, jsem to tak jako zkusila a dopadlo to, no. Ale jako by jsem dvakrát. Tady místo na olympiádě jsem měla ty? Byla radši pátá, než čtvrtá. Tě všichni směli, že jsi z brambora, že jo? Tak mi doma udělali bramborovou paši. Já vždycky dávám svoji značku USA talentovaným lidem. Teďka před Vánocema ty mikiny došly. Lidi moc objednávají, jako dárek na Vánoce, anebo bychom natočili pak ještě nějaký další video. No to bychom mohli. Ode mě pozdravujte ségru. Bráchu taky. Bráchu. Kdo má bráchu, tak. Já pozdravuji ségru, Terka pozdravuje bráchu, buďte prosím vás dobří. Jo, mějte ještě se rádi. Dole prosím vás máte v popisku samozřejmě Urban Sense Academy, naše kroužky, akademie, workshopy, kempy, blbosti a tak dále. Čau. Chci zkusit atletiku. Jdem se zkusit atletiku. Jdem se zkusit atletiku.